Čtvrtý městský obvod zahájil čištění a dezinfekci dětských hřišť. Speciální antivirové a antibakteriální ochrany se postupně dočká každé hřiště na Čtyřce. My jsme se rozhodli stejně jako v loňském roce, že zopakujeme čištění a dezinfekci všech našich dětských hřišť. A to i s ohledem na to, že vlastně město, včetně našeho obvodu, se rozhodlo, že všechna dětská hřiště nechá otevřená. My chceme vlastně zajistit pokud možno co největší bezpečnost, tak aby jsme zabránili případným komplikacím. Jedná se celkem o 35 hřišť, na kterých bude provedena nanoochrana a je to vlastně doplněk iniciativy našich dobrovolných hasičů, kteří už 3 týdny objíždějí obvod, dezinfikují v podstatě veškerá veřejná místa, tak aby dokázali zajistit bezpečnost občanů. Velkou výhodou této ochrany je, že vydrží 120 dní. Navíc je voděodolná i otěruvzdorná. Čistíme zde opět suchou párou. Ještě navíc si zde městský obvod 4 objednal nanopolymerovou antivirovou antibakteriální ochranu, kterou nanášíme dvousložkově. V první fázi se postříkají hrací prvky, následně se to potom roztírá hadříkem. Vydezinfikované hřiště maminky s dětmi jednoduše poznají. Všechny ty vydezinfikované hřiště budou označeny nálepkou, tak aby lidé poznali, že ta dezinfekce na nich proběhla. Z Plzně Klára Typanová, Televize ZAK.